Dobrý ráno, vítám vás u nového vlogu a dneska netradičně takhle z Plzně. Je pondělí, my jsme tady byli na víkend a my jdeme teďko ráno v pondělí oba dva s Honzou na rovnátka, protože jak víte, Honza má rovnátka nastálo, protože měl takový jakoby zákus, ty zuby trošku dozadu. A já jsem měla rovnátka někde třeba ve 14 nastálo a teďko se mi prostě v tom druhém těhotenství začaly zase křivit zuby. Takže jsem se tam domluvila aspoň zubařkou, že se mi na to podívá a řekne mi prostě, na jak dlouho by to třeba bylo. Kdybych se nechala zase ty zuby srovnat, jestli by to bylo nějaký rychlejší. A byla jsem tam minule na rentgenech a dneska se tam jdu s ním domluvit, kolik by to třeba stálo a tak, tak uvidíme. A udělali jsme to tak s Honzou, že my máme ty termíny půl hoďky po sobě, nebo Honza jde teda v 8 až v 9. Takže Honza jel napřed a já dojdu s holkama takhle do centra pěšky. Tak se aspoň po ránu projdeme. Okay. Mama taky bude Zubarkovi. Okej. Chci se taky podívat, Moni. Čau. Honzik už má rovnátka za sebou, ukaž Honzi nový gumičky. Dár. Krásný. Už no, to je vidět, že už to se máš. Už se rovnají zuby. Jo. No a teďko se nějak vystřídáme, já chvilku půjdu s nima, oni pak se odpojí, Honza s holkama. Půjdu na kafe a já půjdu na ty rovnátka, pak se potkáme. Už běžím z ortodoncie a domluvili jsme se teda na ty léčby, tak se strašně těším, že mi to jakoby zlepší zuby, protože ono takhle na první pohled to třeba vypadá, že mám rovný, když už jsem ty rovnátka nastálo měla, ale takhle vám to ukážu, jak se mi křiví a právě postupem času, i když budu jako stárnout, tak by se mi mohly skřivit úplně a to nechci. Už vás zdravím z domova, máme tady tašky, holčičky svačí, zrovna banán, Gabinka si u toho čte knížku a ještě tady holky spolu hrajou na schovku u stolu, tak to je sranda hrozná. Tady máme svačinku, Gabi má takhle banán na větší kousky, Moniš se sem to takhle rozmělnila na kaši a schovávají se. Gabi, schováš se pod stůl, jestli tě tam Moňa najde. Moni, kde je Gabinka? Podívej se pod ten stůl. Papa, papa. Kde je Gabinka? Hele, už tam kouká. Monička říká, tady. Tam je Gabinka. A jsem ráda, že jsme zase doma v tom našem jakoby klídečku, že v Plzni to bylo super u mýho táty. Ten je hrozně hodnej, hodně nám i pomáhá s holkama, třeba že se může mít s holkama s Honzou zaběhat. A on je doma s holkama, takže to je super. I jsme šli dokonce oslavit naše výročí do restaurace přes oběd, holky spaly a táta hlídal. A teďko doma já mám ráda, že si můžu jakoby i tady jak něco třeba poklízet. Máme tady spoustu hraček. Co tam je za zvířátko? Tučňák. Kde? Tučňák, tady je skovanej. Myslíš, že to je tučňák? Tam jsou jenom oči. Máme tady docela dost voz, nevím, jestli je uvidíte, ale Honza koupil tuhle elektrickou plácačku, tak jdu na ně. Tak vám to ukážu v přímém přenosu. Jděte do prčic. My jsme byli dopoledne s holkama na zahradě, pak jsme si dali rychlej oběd, jenom těstoviny s omáčkou. A holky šly v jednu spinkat a teďko jsou tři a Gabinka se zbudila asi před půl hodinou, Monička teď. Ještě jsme s Gabi vybalovali tašku. Počkej, Gabinko, nechoď tam sama. A už jsme se s Gabinkou chystali, že půjdeme dolů, ale zrovna se zbudila Monička, tak jsme se pro ní vrátili a půjdeme všechny tři dolů. To je hrozný vedro, my se tady ještě válíme na zemi s Gabinkou a tak se chladíme trošku. Už jsme s holkama dole i s Moničkou a Gabinka už se sápe tady do mrazáku a jde vyndat nějakého nanuka. Musím říct, že takovouhle zásobu nanuku, jako máme teďko s dětma, jsme doma nikdy neměli, ale nějak jsem se na to hrozně zvykla v létě a já jim taky teda nanuka skoro každý den k odpolední svačině. Tady ve dveřích máme obrovskou zásobu. Základ je mrož ve všech příchutích, tady máme jahodový s tvarohem, v bílý čokoládě, pak tady máme v mléčné čokoládě.
jahody, 60% jahod. Gabinka si tady vzala mrože meruňkovýho, to je novinka docela. A potom tady máme různý smoothie, třeba mango, jahody. Gabi, a nechceš mango, to máš taky hodně ráda. Ne tohle. Ty chceš ty meruňky? Ty meruňky. Tak si to dáme venku na zahradě. Tak ukaž, Moničko, ty si lízneš ode mě, jo? A tady máme ještě nějaký smetanový. Pegas. Čokoládový, karamelový s voříškama. Bílá čokoláda. A tady ještě nějaký kornouty. A kelímky. To je hrozně velký výběr, že vůbec nevím, kterou si dát, ale docela mám chuť na nějakou smetanovou teď. Tak jdem ven na svačinu. Gabinka mi říká, mami, Móňa může taky svojí, takže jsem to Moničce dneska poprvé dovolila, ale zatím to moc úspěch nemá, spíš jí to padá, veď, Moni? Zkusíme to ještě? Hej, maminko. Monička má jahůdku. A ty máš jakou, Gabi? To je meruňka, no. A já mám kakiřiny. Mám štěny. Mňam, to je hrozná dobrota. A přemýšlím, co budeme dělat, protože teďko jsou tři. A je fakt hrozný vedro, že to vůbec nejde být na sluníčku. Tak jsme tady v terase, tady je taky pěkný hic. Tamhle koukám, že nám tady docela lítají vosy. Já jsem minulý týden volala nějakého deratizátora vos, který nám tady jedno hnízdo vyhubil, ale prostě lítají tady pořád, takže si říkám, že tady máme asi ještě víc hnízd. Teď jsem ochutnala kousek toho Gabinky mrože, meruňkovýho, a to je taky hrozná dobrota teda. Jsou to v tom kousky meruňek, vůbec to není přeslazen. Úplně výborný. Dobrý ráno, dneska je už středa, my jsme toho od rána hrozně stihli, protože Gabinka stávala v 5.30, ale to jsem nemohla natáčet, protože zase Honza s Moničkou spali. Už tady pečeme kuře k obědu, teďko vyndáváme myčku s Gabinkou a pak půjdeme kreslit temperama. Se Gabinka tady našla někde v šuplíku, že je tady mám schovaný, tak to zkusíme. Tak co patří do tvýho šuplíku ještě, Gabi? Jo, tak to uklid. Ještě do svýho, co patří? Jdeme právě s Gabinkou vyrábět poprvý temperama, takže si říkám, že to asi jako borčus bude, ale je mi to jedno. Tady máme od toho ten malý dětský stoleček na kreslení. Gabinka má takovou tu twist shake brindák na jezení, tak si říkám, že jí to jenom prostě přes triko. Tady jsem z kartonu vystřihla takovýhle jako domeček a to budeme kreslit. Gabinka je připravená, má ten brindák a ještě chtěla takovou malířskou čepičku, tak to je moje čepička do sauny, taková srandovní. A já jdu připravit ty tempery. Paní malířko, tak jakou chcete barvu? Jakou? Červenou. Dobře. Tady je Gabi vodička, tady máš tu barvičku, hele, takhle, počkej, já ti to ukážu. Takhle to tam namočíš, oklepeš, namočíš to do barvičky. Počkej, počkej. A takhle už budeš malovat. Čáry, čáry, to je krásný, viď? Tak do vody, do barvy. A kresli. Monička pomáhá, ta dělá obtisky rukama. Tak to ještě celý o barvy na červeno a pak ti dám jinou barvu, až to bude úplně celý a do toho budeš dělat další čáry, jo? A nesmí se přetáhnout na stranu, viď? Gabinka maluje, my tady s Moničkou fandíme a je to teda fakt super, že jí to hrozně baví. Že ono ty pastelky, ty tady máme na stolečku furt, tak prostě Gabi občas má náladu, že si sem k tomu sama sedne a něco si tady kreslí. Ale tohle je prostě úplně něco jiného, že to je takový dobrý program, že jsme si vzali tu zástěru a připravili jsme si barvu, vodu, štětce. Tak si to Gabinka úplně užívá, že je prostě taková paní malířka, jí tady říkám. Tak mám radost, Gabinka, jak je šikovná. Jinak venku je dneska hnusně, úplně tam tak prší od rána. Tak přemýšlím, co budeme dělat, jestli počkáme, že přestane pršet a třeba na chvilku půjdeme ven, anebo budeme uklízet doma, ale jakože vůbec se mi nechce uklízet a navíc potřebuji uklidit úplně všechno, že potřebuji vysát, vytřít, uklidit koupelny. Tak ještě uvidíme, co nás dneska čeká.
Teď mě napadl úplně geniální plán, že Gabinku dám potom do sprchového koutu, ona se tam i ráda takhle koupí, že jí tam dám třeba nějaký nádobí i z kuchyně, nějakou plastovou mísu a míchačku a Gabinka se tam jakoby vaří a sedí ve sprcháči a prostě trošku se tam sprchuje. Umyju jí takhle potom malování a já zároveň uklidím tu koupelnu, když tam Gabi bude takhle zabavená a Monička tam poleze někde vedle. No, Moničku jde možná spinkat, i hele, jak je unavená už. Monička půjde za chvilku spinkat, ale říkala jsem se ještě předtím, že si přečteme tady zvířátka, jí budu zase říkat zvuky, aby jí to nebylo líto, že se jí nevěnuju a jenom tady tak leze. Gabinka si teďko tamhle úplně kreslí, celá je do toho zažraná. Veď Gabi, líbí se ti to? Jo? A s Moničkou jdeme na zvířátka. Hele, Moni, koukej! Oh, hele, hele! Co to tady je? Tak tohle je pejsek a ten dělá hav, hav. To je pejsek. A tady je kačenka a ta dělá ga, ga, ga. Je dělá kačenka, Moni? Řekni ga, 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 ga. Gabinka už má čtvrtou barvičku. Měli jsme nejdřív červenou, přesto modrou, přesto bílou a teďko černou. To je úplný výtvor, Gabi, krásný. Chtěla by si být malířkou? Jo. Nebo co bys chtěla být, až budeš velká? Můžeš být třeba paní učitelka, nebo paní doktorka. Pan papaj. Nebo paní prodavačka. Paní dodavačka. Nebo paní malířka. Paní malířka. Tak co bys chtěla být? Paní malířka. Zvedni ruce. A obtiskni. To je hezký, viď? Ještě. Ještě. Monička spinká, Gabinka je ve sprše. Já jdu uklidit tady ten borčus potom, protože trošku je rozlitá voda na zemi, špinavý ten stoleček, ale jako dobrý s tím jsem počítala, jsem hlavně ráda, že není třeba špinavá žádná zeď. A fakt to Gabinku hrozně bavilo. A vždycky, když s nima dělám takhle nějaký program, tak mám takový jakoby dobrý pocit, že si říkám, že něco učím nebo s nima dělám něco novýho, že to není takový jakoby poflakování a že mám prostě čistý svědomí, že jsem jakoby ten den dobrá matka, nebo určitě hodně ženských to takhle jakoby nevnímá, ale já prostě si občas říkám, to jo, dělám s nima dost, nebo nějaký den jsme jenom doma a mám z toho jakoby výčitky, že to není žádný extra program, ale vždycky, když děláme něco takhle, nějakou jakoby zábavu nebo činnost, tak prostě si tak oddechnu, že dobrý, že jsme udělali něco takového smyslu plného. Docela dobře to jde dolů, doufám, že to půjde i z toho oblečení. Gabinka je vykoupaná, já jsem uklidila tu koupelnu, takže mám hroznou radost, že jsem něco stihla. Pak se Gabinka chvilku koukala na pohádku, já jsem to ještě douklidila a teďko jsem šla zbudit i Moničku asi ve 10:45. Normálně bych ji jakoby nechala spát, ale jak máme prostě dvě děti a chci jim držet stejný režim, tak občas musím Moničku vzbudit, protože potřebuji, aby šla spát ve 10:45. Chci, aby mezi tím měla ty 2 hodiny. A já mám zase od jedné tu psycholožku, takže kvůli tomu prostě, abych dala holky spát a měla jsem tady volno. Jak vidíte tamhle za mnou, tak Moničce nechávám i na doma často takhle to pyžámko, protože to je hrozně prakticky, je to taky hezky volný, když jsou ty vedra. A my jdeme s holkama kreslit. Gabinka chce teď pořád kreslit naší dovolenou, kam jedeme už příští týden. Fakt se jako nemůžu dočkat, nemůžu uvěřit tomu, že se to fakt blíží. Vůbec nikým se nevídáme s žádnýma dětma, protože prostě nechceme riskovat, že Gabi by třeba onemocněla, což se nám stávalo úplně fakt na všech dovolených. A už vás nebudu napínat, kam jedeme, tak jedeme do Elmo v Rakousku, tam jedeme na 3 dny. Jedeme vlastně takovou cestu, co jsme jeli s Honzou, naši svatební cestu, když byla Gabinka v bříšku ještě, takže budeme v Elmau 3 dny, to je úplně nádherné rakouské městečko, fakt jako v luxusním božím hotelu. A budeme tam mít nějaký 3-pokojový apartman, fakt jako jsme si řekli, že si tam dopřejem. A pak jedeme na gardu do našeho oblíbeného hotelu Roma, kde budeme mít normálně malinký pokojíček, všichni 4. A tam to taky máme hrozně rádi, budeme si sebou kola, brusle, kočárek na běhání a na sporty, takže budeme jezdit na hodně výletů. Jo, jdeme. A co namalujeme? Dovolenou.
Vidíte, Gabinka chce prostě pořád malovat dovolenou. A i bychom chtěli jít s holkama do Gardalandu a do Pepinalandu, což jsou takový zábavný parky právě v okolí Gardy, asi 100 km od toho našeho hotelu Roma. Takže tam holky vezmeme, říkáme si, jako nebudou to nějak extra vnímat nebo si to pamatovat, ale zase teďko má Gabi třeba ráda Pepinu a jako nemůžeme tam jít třeba až v 5 letech, to si říkám, že už jí to zase bavit nebude, takže tam pojedeme teď. Už se na to těším a jdeme kreslit. Tady se nám dodělává kuřátko a jako přílohu udělám tady tu těstovinovou rejži, ta je úplně výborná, holkám to hrozně chutná, prostě jsou to těstoviny ve tvaru rejže. Oběd máme na stole, teda holky, a většinou pak jím, až když holky jdou spát, abych se najedla úplně v klidu a takhle prostě holky můžu krmit, kontrolovat a tak, že prostě to je jednodušší. Ale když máme třeba nedělní v oběd, takhle i s Honzou nebo o víkendu, tak jíme celá rodina všichni. A dneska mají holky v obě to samý, mají teda tu těstovinovou rejži s kuřátkem na kousky, s vomáčkou a ještě s troškou smetany. Gabi, jaký to je? A tamhle, když Gabinka, když to třeba Gabinku nebaví moc u jídla, tak tamhle máme knížku a čtu chvilku, ale zatím papá krásně. Letí kola jako šipky, přeletěla přes výhybky. Tak Monička taky, ham? Jinak to kuře je úplně skoro nejjednodušší jídlo a holky to mají strašně rádi. Prostě dám do pekáčku jenom kuře, osolený a dám tam trošku grilovacího koření a takhle to přiklopím, dám to péct do trouby, peču to podle toho, kdy chceme jíst. Buď se to dá péct třeba na 180 stupňů hodinu a půl, nebo to peču třeba na 153 hodiny. Já mám radši to pomalejší pečení, že to pak je takový jako šťavnatější. A holkám to chutná snad úplně nejvíc ze všech jídel. Tak Gabinko, musíš papat, ale abych četla, jo? Tak. Šťastnou cestu od hranic k hlavnímu městu. Jenom nechtěla bych, abyste měli nějaký dojem, že holky úplně vždycky krásný a všechno sní. Jako musím je pochválit, Gabinka jí sama, Monička taky takhle, když jí krmím, tak většinou, jo. Ale taky se stane, že pak je prostě musím přemlouvat a furt dej si. Gabi tady lehá na lavici, zdrhá od stolu pod stůl, Monička otáčí hlavou, takže to taky jako já, jo? Že prostě se začátku pár soustíček si dají, ale pak je to už asi nebaví, takže tak dokrmuju a tak, no. Gabi, kde jsi schovaná? Pojď. Papi. Tak si pojď dát ještě. Pojď si dát ještě tu rejži. Ještě si, mama. Taky. Už stačí? Tak jo. Zbalili jsme se a jdeme se aspoň na chvilku vyvětrat ven. Sice neprší, ale Gabinka chtěla hrozně vzít deštník, tak se tady tak proběhne. Dobrý ráno, je tady čtvrtek, my zrovna snídáme. Monička má dneska těstoviny. A uděláš papapa, zamáváš, Moni? Uděláš papapa? Monička takhle miluje ty těstoviny a já jsem to měla ještě ze včera takhle s vomáčkou z kuřete, tak jsem jí to dala teďko k snídani a Gabinka to chtěla taky totiž. A čtvrtek je můj úplně hrozně oblíbený den, protože už zítra začíná víkend, pátek. A já ve čtvrtek už dělám takový ty přípravy na víkend, že objednávám jídlo na víkend a domluváme se s Honzou, co třeba upeču, na co máme chuť. Takže už to je taková trošku víkendová nálada. A zrovna se chci zeptat Honzy, na co by měl chuť o víkendu. Honza je ve sportovním, protože ještě ráno cvičil.
Tak Honze, co bys jsi dal o víkendu? Odpočinek. A něco sladkého bys jsi dal? Dáme si o víkendu, Gabi, něco sladkého. Ne. Tak co třeba, že bys si pekla s mámou tvarohový buchty? To jsem si myslela, že to řekneš. To bys jsi dal? To bych si dal. A musíš je upít co nejpozději. Jo, aby nepadly za vlas už páté. Aby vydrželi na víkend. Tady jsem si včera začala psát už léky, co sebou chci vzít. Tady jsou pro děti a tady pro nás, takže to je prostě na jeden kufr snad, jako tolik léků. Takže se musím podívat, co tady máme a případně něco dokoupit. Už jsme po snídani, holky se teďko tady hrajou s legem, tak jsem si říkala, že se mrknu na léky, co tady máme a zkusím vytřídit vůbec obecně ty léky, co už je třeba prošlý a kouknu se, co máme, abych to vzala sebou na dovču. Už mám ty léky tady jakž takž protříděný a připravený. Tady mám hromádku pro holky, tady pro nás s Honzou a tady jsem si všecko odškrtávala, tady jsem si přepsala, co nám ještě chybí, takže teploměr, kleštičky na nehty, koldrex, kapky do očí, kapky do uší a ještě krémy na opalování. Ještě vám ukážu všechno, co tady přímo mám. Pro děti repelent, odsávačka nudlí, stop tu si na takový ten vlhkej, teda suchej dráždivej kašel. Já nevím, jak to čte, ale to je dezinfekce na rány, která nepálí pro děti. Kelgel na růst zubů, čípky na teplotu. Gabinko, neber ty léky, tady seď. Tady to je kulíšek, to je rehydratační roztok, když mají průjem a blinkají třeba. Nurofen, to je syrup na teplotu. Heparoj, to je krém, který pomáhá s léčením, například když se děti odřou, tak tohle pomáhá, že se to rychleji zahojí. Fenistil gel proti komárům. Tady mám ještě kapky do nosu. Probiotika, jelení lůj. Ta sektant je na průjem. Tady je mořská voda do nosu. Fenistil kapky. Poslední pro děti, tady mám Sinupre. To jsou takový bylinný, buď dělají kapky, prášky nebo syrup. A je to super, že to tak dobře jako uvolní rýmu a ty děti nebo i dospělí se pořádně odhlení. Já to mám hrozně ráda. A tady mám pro nás Honzou, tady máme taky proti komárům. Hemagel na hojení rán, to je vlastně i pro děti. Náplasti obinadlo. Ibalgin, dezinfekce. Honza trpí hodně na úpaly, takže tady jsem mu vzala jonťák, nějaký rozpustný, ibuprofen, černý uhlí, paralén, antimetyl, to je, když je člověku špatně na zvracení. Tady máme na výplachy úst, když prostě tam udělají afty třeba. Kapičky na oči, ale to musím koupit ještě něco v lékárně, protože taky hodně Honza má záněty spojivek a problémy s ušima. Na vystříknutí krku, když bolí, na alergii, na to, aby nám nebylo blbě v autě, chladivej po spálení, Ophthalmoseptonex je na oči a na uši a Coldrex. Všichni znáte proti chřipce. A tohle jsou takový, co berem pořád. Já mám železo, Honza má magnézium a tady má Honza ještě na klouby. Já jsem teďko tady ty léky prošla, jako to je prostě 50 léků nebo kolik, jako za A. Je to prostě hrozný, kolik člověk jakoby potřebuje těch věcí, nebo možná ani nepotřebuje, ale radši to prostě beru. Taky kolik to stojí peněz, ty léky, když se na to kouknu, kolik tady toho máme, prostě hrozný. Už je zase poholek spánku, my jsme v autě, posloucháme pohádky a jedeme zařídit ještě nějaký věci. Já jsem si koupila šaty, ve kterých jsou díry, takže to chci vyměnit v jednom krámu. A potom bych hrozně potřebovala na pedikuru a vždycky jsem tam byla sama, že Honza hlídal. Jednou jsem tam byla jenom s malou Moničkou, ale jinak většinou prostě chodím sama a s oběma holkama jsem tam nikdy nebyla. Ale říkala jsem si, že to můžu vyzkoušet a prostě uvidím, jak to tam zvládnou, že nějak to přežijem. Je to hoďka, tak to se přežije nějak vždycky. A aspoň by to byla inspirace do videa, že můžete nějakou věc dělat takhle i s dětma. Šaty máme vyměněn bez problému, takže jsem hrozně ráda a teďko jedeme. Říkala jsem, že jedem na ty nehty a Gabinka ví, že tam, kam já chodím na nehty k Vietnamcům, že jí tam už dvakrát střihali vlásky. A vždycky, když jdeme okolo, tak mi Gabi říká, tady mě stříhal pán. Takže dneska mi Gabinka jakoby připomněla, že chce ke kadeřníkovi, viď Gabi? Tak jdeme na to, hele. První bude Gabinka na řadu, ať je ostříhaná, ať je spokojená a já uvidím, jestli na mě vyjde čas těma nechtama, jestli to tam nějak zvládnem. Tak,
Drží si to, Gabi? Có thì có thì vẫn hơn, mà không có thì cũng chả sao. Gabi, ukaž ty valásky. Hezky. A podívej se, jaká bys ti líbila barva, jo? To střihání i pedikuru jsme zvládli, jako pak i konce už to bylo takový, že už tam občas Monička kňourla, ale jako vydrželi to úplně nádherně a teď jdeme ještě nakoupit jen tak nějaký ovoce, zeleninu. Taký větší nákup na víkend objednám online. Tak vyber nějaký, ale málo. Třeba dva, kde jsou dva jenom? Uka. No tak tyhle dva ven. Do košíku. Už jsme přijeli z výletu, teďko jsme doma tady s Moničkou. A Gabinka je s Honzou v garáži, opravuju tam koloběžku a pak se půjdu asi někam zacvičit ještě ven. A já jsem nějaká úplně najednou unavená, že jsem se tady potřebovala jenom natáhnout. Pustila jsem si ordinaci v růžový zahradě, i když už jsem nevěděla asi žádný díl dva roky, ale prostě jenom takovej chill. Teďko objednám ten online nákup, aby nám přišel zítra. A já si myslím, že už toho v tomhle vlogu bude až, takže už bych se s váma pro dnešek rozloučila. A uvidíme se. Nevím kdy, jestli jste si mohli všimnout, kdo koukáte pravidelně, tak teďko už jsem asi 5 týdnů vydala vždycky v pondělí v 8 ráno, což mi přijde super mít takhle jeden ten pravidelný den. Já jsem to nechtěla slibovat předem, ale prostě jsem to tak začala dělat. Jenom nevím, jak to vymyslím teď, když budem na dovče. Jestli se stříhám nějaký video i tam, nebo jestli uděláme nějaký kecací s Honzou, nebo jestli už vám řeknu o té tragédii, co se stala. Musím to prostě nějak promyslet, co a jak teď. Děkuju moc krát, že jste se koukali a budu se na vás těšit zase příště. Pa, pa.